Hezké dopoledne a krásné pondělí. Jak už tady bylo řečeno, 112 je linka, která zachrání váš život. Evropský den linky 112, 10. připadá právě na dnešní den a my sedíme s Terezou Fliegerovou přímo na lince 112. Tereza je tisková mluvčí Hasičského záchranného sboru Středočeského kraje. Tak děkujeme za pozvání. Dobrý den. Dobrý den, není za co, jsme rádi, že jste tady. A všechno nejlepší vašim kolegům. Terezo, vy jste tisková mluvčí asi měsíc, ale předtím jste 11 let seděla tamhle za tím sklem, kde teď sedí vaši kolegové a vyřizují hovory. Mě zajímá, když člověk na tu linku proškolen, připraven, sedne úplně první, jak první den na první hovor, jak se připadá? To jsou takové zvláštní pocity hrozně, protože si připadáte strašně nervózní, takovém očekávání, kdy prostě čekáte, kdy už bude ten první hovor, kdy už konečně to zazvoní, kdy už konečně budu moct dělat tu práci, kterou jsem se učila. A pak se stane, že to zazvoní a je to, dejme tomu, e-mail číslo. Je to, znamená to, že je to číslo bez hovoru. Je to někdo, kdo vás prozvonil, jenom není to žádný ostrý hovor. A v té chvíli vy sedíte a opakovaně do toho telefonu voláte: haló, tísňová linka, haló, mluvte, haló, slyšíme se. A pak vám dojde po několika vteřinách, že opravdu ten člověk vás neslyší, že s vámi mluvit nechce. A když je to ten opravdu první tísňový hovor, vzpomenete si na ten svůj první? Co to bylo? Kdo vám volal? Já upřímně si nespomenu, protože těch hovorů za těch 11 let, co jsem tam seděla, bylo opravdu hodně. A nicméně myslím si, že ten první byl opravdu hodně stresový, protože se vám v hlavě přehrávají všechny ty myšlenky na to, co jste se učili na tom specializačním kurzu pro to. A teď víte, že nesmíte na nic zapomenout. Nesmíte se zapomenout na nic zeptat, co by mohlo být podstatné. Kolik lidí zavolá na tísňovou linku 112 denně nebo měsíčně nebo ročně? Takhle, my máme zpracovanou nějakou statistiku, která hovoří o tom, že průměrně za 12-hodinovou směnu ten operátor odbaví 144 hovorů. No, chtěla bych mít 144 hovorů denně, to si vůbec neumím představit. Kolik z toho je takzvaný zlý úmysl? Ono se to pohybuje okolo 10% těch ostrých hovorů, to znamená, že zhruba nějakých, nebo o něco méně než 90% těch hovorů je zlomyslných, nebo takzvaně zlomyslných. Oni to můžou být opravdu různá prozvonění, může se to sepnout lidem v kapse. Krásným příkladem toho jsou malé děti, které dostanou telefon bez SIM karty na hraní, ale i bez té SIM karty se na tu 112 dovoláte. A ty děti, jak na to jednou přijdou, tak volají docela rádi opakovaně. A vy to říkáte s takovým úsměvem, já být operátor a sedět tam, kde teď vidím vaše kolegy sedět u monitoru se sluchátky na uších, tak bych zešílela z toho. No tak já to říkám s úsměvem, protože už tam nesedím, ale je to o tom, že ono opravdu, když to dítě opakovaně volá opravdu pořád dokola, tak to znervozňuje rozhodně. Tereza Fliegerová je tisková mluvčí Hasičské záchranné služby Středočeského kraje. Předtím ale 11 let pracovala jako operační technik nebo operační důstojník linky 112, takže se teď s úsměvem díváme na vaše kolegy. Ten operátor vždycky po mně bude chtít nějakou informaci, když se dovolá. Někdy se možná lidé rozčilují, že těch informací chce příliš mnoho. Co všechno potřebuje tamhle jeden z těch lidí vědět u toho stolu? Určitě, ten operátor potřebuje vědět informace co nejrychleji k tomu, aby vám byl schopen poslat na to místo adekvátní pomoc, kterou vy potřebujete. Pro nás je vždycky nejdůležitější místo, protože se může stát cokoliv, může hovor vypadnout, může se vám vybít telefon, můžete ztratit signál a ono je fajn, když já budu vědět, že někde, dejme tomu, hoří, ale nebudu vědět kde. Takže já v první fázi potřebuji vědět, kde se to děje. Potom potřebuji vědět, co se děje. A potom následně další věci, na které se ten operátor doptává, tam už opravdu záleží na povaze té situace, té události. Jak moc lidé panikaří? Jak moc jsou v uvozovkách při věci, když to třeba není nějaká ulice s číslem popisným, ale jsou v přírodě, na dálnici, někde na hřebenovce, na tůře? To asi vždycky záleží na tom konkrétním volání, protože i když to máme na vlastní zkušenost, pokud se to neděje přímo vám a budete hlásit za někoho jiného, tak budete klidnější. Pokud se to bude dít přímo vám anebo někomu z vašich příbuzných a blízkých, tak budete vždycky tu akutní stresovou reakci prožívat úplně jinak a budete víc nervóznější a víc panikařit. Když budu nervózní paní, která se ztratila někde v terénu a je jí špatně, má pocit, že každou chvíli omdlí,
a budu skutečně nervózní a nebudu téměř schopná mluvit. Jaké triky, jaké fígle vy jako operátor máte na to, abyste mě uklidnila a dostala ze mě tu požadovanou informaci? No, všichni ty operátoři jsou proškoleni k tomu, aby tohle to uměli, ale nejlépe funguje pořád dokola opakovat tu samou otázku. Opravdu pořád se ptát na to, a kde jste? Kde se vám to stalo? Kde jste? Jo, a to i je potom fajn, když ty lidi, když takhle se vydají třeba někam do přírody, když si všímají toho okolí, když si všímají, po jaké se třeba pohybují turistické stezce. Hodně pomáhají štítky elektrického osvětlení, jestli jsem dobře pochopila, nebo je to takový mýtus? Určitě to není mýtus, nicméně my ve Středočeském kraji podle těchto štítků nejsme schopni ty lidi zalokalizovat, ale co já vím, tak to třeba výborně funguje v Praze. Takže když řeknu, u jaké elektrické lampy jsem, tak pro mě nějakým způsobem někdo přijede. Dobře, takže první věc, kterou operátor, někdo z vašich kolegů tady vedle nakladně v místnosti potřebuje, je lokalizace. Co dál? Potom potřebujeme vědět, co se děje. To znamená, jestli hoří, jestli se stala dopravní nehoda. A potom už následují takové jakoby podotázky. Když hoří, tak co hoří, jestli je to, dejme tomu, dům, nebo je to strom. Když je to dopravní nehoda, kolik je tam aut, jestli lidé mohou ven z těch vozidel, jestli je tam někdo zraněný, jestli dochází k nějakému úniku provozních kapalin. Tísňová linka 112 je mezinárodní, to znamená, mohou na ní telefonovat cizinci, protože je to evropská linka. S jakými jazyky se tady musí vaši kolegové vedle vypořádat? Takhle, standardně my zabezpečujeme odbavení v cizím jazyce, což je angličtina, němčina. Máme tady kolegy, kteří ovládají ruštinu a polštinu, ale setkáváme se i s jazyky, jakými jsou třeba maďarština, bulharština, a tam je to opravdu o tom, že se snažíme s těmi lidmi jakkoliv domluvit, aby jsme se dobrali tomu, co potřebujeme. A to musí být docela o nervy, ne? Zejména v nějaké stresové situaci, kdy ten člověk sám má problém a asi by se ani nevyjádřil ve svém jazyce, se nějakým způsobem domluvit. Je to poměrně náročné, protože ten člověk si pořád mluví v tom svém rodném jazyce. My tím pádem na něj většinou mluvíme buď to česky, nebo se snažíme třeba anglicky. A je to opravdu, tohle je hodně stresové, protože snažíte se pomoct a je to těžké. No. Co je na práci operátora nejtěžší? Právě tady ten moment, kdy se nemůžete dorozumět a víte, že může jít o vteřiny. Já když budu mluvit za sebe, tak pro mě vždycky byla nejhorší taková ta bezmoc, když ty lidi opravdu třeba nevědí, kde se nachází, i když volají Češi. A něco se jim děje opravdu a já jim chci pomoct, ale prostě nemám jak. Takže navigujete různými otázkami a tak dále a tak dále. Tereza Fligrová 11 let pracovala jako operační důstojník v místnosti, od které nás dělí jenom jedny jediné dveře, ale všechny operátory tady nakladně vidím v plné pohotovosti. Když se někdo dovolá na linku 112, tak už víme, jakým způsobem postupuje. Když se jedná o nějakou náhlou příhodu, která vyžaduje resuscitaci, budou mě navádět přímo tady vaši kolegové nebo mě někam přepojí? A tyhle kolegové vás navádět nebudou, protože operátoři tísňové linky 112 nejsou zdravotníci. My maximálně zjistíme od toho volajícího opět adresu a přepojeme na zdravotnickou záchrannou službu. Jakým způsobem funguje zpětné volání? Vy si přece musíte ověřit, jestli ten člověk, co vám volá, nežertuje. Ono se to většinou už během toho hovoru dá poznat. Už ty operátoři jsou schopni rozlišit to, že se jim třeba nějaký hovor nezdá, tak jako řeknou, hele, to asi bude prostě planý poplach, bude to zneužití, ale my každé oznámení musíme prověřit, takže to pokud vysloveně ten člověk se na konci nezačne smát, nezavěsí a není to takovýto průběh hovoru, tak opravdu ty hasiči musí vyjet a musí to zkontrolovat. To znamená, já když vám zavolám, vy už mi nevoláte zpátky, naberete ode mě všechny informace a vyjíždíte. Pokud máme všechny informace, tak už to zpětné volání není potřeba. Pokud by bylo něco nejasného, tak samozřejmě to zpětné volání bude provedeno. Mě by zajímalo to zneužití, že s linkou 112 si občas hrají děti a zejména malé děti, je jasné, ale může to někdo odskákat, když má vyloženě zlý úmysl? Může, určitě. Záleží na tom, jestli zneužije pouze tísňovou linku, anebo jestli zneužije kompletně celou jednotku, to znamená, že tam vyjedou hasiči. Po obou dvou případech ta výše té pokuty může být až 200 000 korun. Už se blíží ta chvíle, kdy mě budete moci s mým zlým úmyslem a mým mobilním telefonem lokalizovat třeba na náměstí a někdo si tam pro mě přijede, protože skutečně jsem hlupák?
který vás jenom zneužívá. Takhle, ty možnosti té lokalizace v současné chvíli nejsou úplně přesné, nicméně se pořád pracuje na zdokonalování těch technologií a tím pádem jsme, dá se říct, každý den o krůček blíž tomu, aby jsme dokázali ty lidi lokalizovat s přesností na metry. Já mám v autě kouzelné tlačítko, e-call. To znamená, že když se něco stane a budu viset v pásech hlavou dolů, tak a dosáhnu tam a zmáčknu ho, dovolám se k vám. E-call standardně přijímá Praha. My bychom měli přijímat jenom volání, které by mělo být snad, myslím, od jedné jediné značky automobilu. Nicméně e-call funguje a dovolám se na linku 112. Přesně tak. Máte z té práce zadosti učinění? Máte z toho radost? Teď jste v pozici tiskové mluvčí, ale 11 let jste zvedala telefony. V průměru 114 hovorů denně. To je poměrně dost. Takhle, ono tam hraje roli hrozný množství různých faktorů. Například opravdu moc záleží na tom, jak se člověk na tu směnu vyspí. Protože pokud jdete na tu směnu, nedej Bůh, nějakým způsobem unavení, tak ta směna pro vás je celkem nepříjemná. Ale mě tohle vždycky bavilo. Mě to, dá se říct, naplňovalo. Mě opravdu, pro mě je to hezký pocit, když vím, že těm lidem můžu pomoct. Jak dlouho si tady vedle na té směně posedím? 12 hodin. Já se tak dívám, nejsem schopna úplně odhadnout, jak moc mají vaši kolegové u těch monitorů se sluchátky na očích právě teď napilno. To se takhle jako těžko říká, no každou chvíli je to jinak. V jednu chvíli může být relativní klid a v zápětí vám tam naskáčou události, zvýší se počet volání a je toho víc. Já jsem nikdy na linku 112 nemusela telefonovat. Může se stát, že se dostanu do takového toho čekacího módu, kdy mi nějaký hlas oznámí, že všichni operátoři jsou momentálně zaneprázdnění, nebo tam bude pořád ta naděje toho vyzváněcího tónu? Tohle se určitě stát může, ale opravdu jenom při nějakých význačných, dá se říct, živelních pohromách, jako například, když bude nějaká vichřice a bude opravdu zasažena celá republika a ty tísňové volání budou mít zvýšený příjem, tak v té chvíli se může stát, že spadnete do nějakého čekacího módu. Vichřici jsme měli poměrně nedávno. Poznám tady, že je rušno, tady přímo proti nám, nejenom, že každý operátor má svoji obrazovku, ale tady svítí gigantická obrazovka, jak na řízení letového provozu. Před chvílí byly všechny sloupce zaplněny, teď vidím zaplněný jenom jeden sloupec. Poznám to i okem laika tady? Určitě. V momentě, kdy, dejme tomu, bude nějaká tato živelní pohroma, tak za prvý ta tabule bude určitě zaplněná a za druhé, jednak ty telefony budou vyzvánět neustále a i ten radioprovoz vlastně v tom druhém sále tak bude opravdu neustálý. Já využiju toho, že tady vlastně máme z jedné strany toho vašeho krásného loga 112 a z druhé strany 150, to znamená, vy jste tisková mluvčí Hasičského záchranného sboru Středočeského kraje. Jakým způsobem se určují priority? Halo? Třeba v případě té vichřice, popadaných stromů, utrhaných střech a tak dále. Takhle, vždycky ty priority musí být o tom, co se zachraňuje. To znamená, že i v případě živelních pohrom, pokud se stane dopravní nehoda během toho, tak má vždycky prioritu dopravní nehoda a požár. Ty popadané stromy se většinou snažíme odbavovat tak, jak přijdou. Takže který dřív spadne, ten dřív rozřežeme. Já jsem říkala, že jste pracovala jako operátor linky 112, ale pochopila jsem, že mezi operátorem a operačním technikem je určitý rozdíl. To znamená, že vy to tady nakladně máte zařízeno tak, že nejenom, že zvedáte telefony, ale můžete i někam vyjet, abyste pomohla. Ano, v momentě, kdy by byl třeba nějaký velký požár, tak my tady máme náš spojový vůz, což je vlastně dodávka, když to řeknu hodně zjednodušeně, která je vybavená technologiemi proto, aby na místě toho většího zásahu mohlo fungovat takové zmenšené operační středisko. Má to majáky? Má to majáky. Já si vždycky, když mě mine vůz s majáky, představuji, jak by mi bylo, kdybych poprvé řídila něco, co má majáky, věděla bych, že musím nesmírně spěchat a nesmím nabourat. Jaké to je? Já tuhle zkušenost mám poměrně čerstvou jako tisková mluvčí, protože vlastně do téhle doby jsem jezdila s tím, že mě vždycky někdo vozil, takže jsem neměla tu odpovědnost za to řízení. Teď už tu zkušenost mám. On je to neskutečný adrenalin, ale zároveň nervozita a víceméně i stres, protože víte, že musíte jet pokud možno rychle, ale opatrně. A musíte myslet za druhé, když to tak řeknu, protože nikdy nevíte, co se těm lidem honí hlavou, aby opravdu vám někdo nevěl do cesty a nestalo se nějaké neštěstí. A jsme tolerantní vůči majákům, už to umíme, uhýbáme, stojíme. Co teď mám zkušenosti, tak bych řekla, že ano.
Že opravdu i třeba já, když jsem teď jela na dálnici na zásah, tak i mi zafungovala záchranářská ulička, že opravdu ty auta mi uhnuly a já jsem mohla projet. Ondru zajímá, jak mohou při lokalizaci pomocí GPS funkce v chytrých telefonech, po případě aplikace záchranka. Pomáhá to, když mám GPSku v telefonu? Určitě pomáhá, protože my vlastně program, který využíváme při příjmu tísňového volání, tak má i tu možnost, že pokud nám člověk nahlásí GPS souřadnice, tak my si je do toho programu zadáme a tím pádem se nám ukáže přesný bod na mapě a víme přesně, kde se ten člověk nachází. Pojďme dál. Dobrý den. Máte na 112 zkušenost s takzvaným systémem e-call, který se dostává do aut a automaticky po nehodě přivolá pomoc. Já jsem si myslela, že to číslo, že to tlačítko musím zmáčknout. Tam stačí, abych to s tím systémem někam řáchla a už volám? Mělo by to tak být, že při nárazu v určité rychlosti, tak ten e-call vlastně sám vyvolá tu linku 112. S tím, že já třeba osobně jsem se s e-callem nebo s nějakou modifikací toho e-callu taky setkala, je to o tom, že to auto samo vám nahlásí, že vozidlo to a to mělo, dejme tomu, nehodu tam a tam a pak se spojí ten hovor do kabiny, takže potom já můžu mluvit přímo s tím řidičem nebo s těmi lidmi, kterým se stala ta dopravní nehoda. Další dotaz od Jirky. Dobrý den, když se tak zamyslím, je vlastně úžasné, že kdykoliv, když jsem v nesnázích, stačí vytočit 3 čísla a na druhém konci telefonu je někdo, kdo mi může pomoci. Myslíte si, že operátoři si tohle do důsledku uvědomují? Je to přece fantastická služba. Doufám, že tito pracovníci jsou řádně doceněni, nikdy totiž nevíte, kdy je budete potřebovat. Já si myslím, že operátoři si to uvědomují všichni, protože tohle opravdu musí dělat člověk, který v sobě má takovou tu nějakou touhu těm lidem pomáhat a to, že ho to určitým způsobem naplňuje. Jak se stanu operátorem 112? Co musím umět? Oni jsou nějaké zákonné požadavky, kdy dejme tomu musíte mít středoškolské vzdělání ukončené s maturitou a pak následuje takové kolečko, kdy musíte projít v první řadě výběrovým řízením tady u hasičů a potom vlastně následuje psychologické vyšetření, zdravotní vyšetření a musíte splnit určité fyzické podmínky. Já se ještě vrátím tady k Jirkově dotazu. Říká, doufám, že jsou tito lidé patřičně doceněni, ale jakého vám se dostalo nejvíc ocenění za těch 11 let, co jste seděla tady se sluchátky na uších? Může se stát, že se vám to nějak vrátí, že ten člověk si vás vyhledá, přijde vám poděkovat nebo napíše dopis? Takhle, my nejsme konkrétní, takže ty lidi nevědí přímo, s kterým operátorem hovoří. Nicméně vím, že se stalo několikrát a stalo se to třeba i vlastně hasičům na výjezdu, že přišel děkovný dopis od těch lidí. Tak to je docela příjemné. Neschová si to člověk potom? Já nevím, abych pravdu řekla, ale jako příjemné to určitě je tady to. Dneska se slaví 10. Evropský den linky 112. I vy tady na Kladně máte, řekněme, oslavu, osvětové plány. Jak to bude vypadat? My máme tady v obchodním domě, budeme mít připravený takový malý stánek, kde vyroste takové provizorní operační středisko, kde vlastně můžou přijít jak děti, tak dospělí a dozvědí se tam víc za prvé o práci toho operátora a za druhé o tom vlastně, jak to funguje a můžou si tak jako nanečisto vyzkoušet, jaké to je volat na tu tísňovou linku. To znamená, že tam někdo bude sedět a bude se mnou bavit tak, jako kdyby se doopravdy něco stalo. Přesně tak. Tak já si myslím, že takovýhle nácvik se určitě hodí. Vlastík píše, nedávno nám pracovník záchranné služby na kurzu první pomoci říkal, že pokud řešíme pouze zranění osoby a nejsou potřeba záchranářské práce, ať voláme rovnou 155, ti rovnou vyšlou sanitku a jsou prý schopni pomoci i s ošetřením po telefonu. Naopak na lince 112 pouze zapíší a potom stejně volají záchranku, takže jde prý o zdržení. Takhle, zdržení tam je, ale určitě je to v řádech vteřin. Opravdu my, když někdo zavolá čistě zdravotnický problém na 112, tak vypíšeme adresu a přepojíme na záchrannou službu. Pokud ten člověk vytáčí přímo záchrannou službu, tak asi v téhle chvíli je to pro něj lepší. Co se nejčastěji tady na téhle lince vlastně řeší? Dá se to takhle říci, jestli většinou jsou to bouračky, nebo jsou to úrazy, nebo... To se asi nedá říct, co nejvíc, ono je to tak jako od všeho trochu. Nebo od všeho něco. Nějaký příklad dejte, z čeho je to namícháno. Dopravní nehody se řeší, požáry se řeší, pak právě i tohle zdravotnické volání s tím, že tam se to opravdu jenom přepojuje na tu zdravotnickou záchrannou službu. Technické pomoci, ať už to jsou popadané stromy.
Vy jste teď nově vlastně tiskovou mluvčí hasičského záchranného sboru Středočeského kraje, ale 11 let jste pracovala jako operační důstojník s tím, že vlastně jste byla nebo pořád jste v týmu posttraumatické péče. Přesně tak. Jak to vypadá? Co děláte? To jsou týmy, jsou to lidé speciálně vyškolení k tomu, aby dokázali pomoci lidem, kterým se stane nějaká pro ně nepříjemná situace. Jsou zasaženi nějakou mimořádnou událostí a je potřeba je ve své podstatě tak jakoby provést těma prvníma okamžikama toho, když to prožívají. Může to být nehoda, může to být sebevražda, jak to vlastně funguje? Jak se vy na to místo dostanete? Kdo zhodnotí, jestli jste tam potřeba, jestli tam nejste potřeba? Vždycky velitel zásahu. Takže ten člověk, který je na místě a zhodnotí, že ta stresová reakce toho člověka, který to prožívá, by potřebovala nějaké trošku vedení nebo trošičku odbornější pomoc, tak ten to zhodnotí a ten si vlastně prostřednictvím operačního střediska vyžádá tuto pomoc. A kdybych měla dosledovat celý ten řetězec od začátku, někdo volá na linku 112, dovolá se, co se děje potom? Než vlastně dojede ten posttraumatický tým až úplně na konec. Tomu zásahu toho posttraumatického týmu musí předcházet nějaká, nebo musí. Většinou mu předchází nějaká událost, to znamená, že se něco stane, ať už dopravní nehoda, nebo požár, nebo dejme tomu náhlé úmrtí, může se stát cokoliv. A ten člověk, který je na místě, tak musí zhodnotit situaci a musí říct ano, tady by se mi hodil ten pracovník a ten si ho povolá. Vlastně operační středisko povolá toho pracovníka, pracovník sedne do auta a jede na místo. Tak to zní úplně jednoduše. Jakým způsobem vlastně je postaráno o duševní zdraví lidí, kteří tady sedí za okny, přijímají hovory, plus třeba i o ty posttraumatické týmy, o vaše kolegy? Určitě my tady máme psycholožku přímo našího Středočeského kraje, za kterou kdokoliv může dojít, může si s ní popovídat. Ona funguje velice dobře, takže. A funguje lépe psycholožka nebo černý humor mezi kolegy? Ten černý humor tak jakoby pro nás ulehčuje tu momentální situaci. Dá se říci, že Kladno, když jsme tady u vás, je něčím specifické, protože 112 má samozřejmě všech 14 krajů České republiky. Máte nějakou specialitku tady? No, my asi máme specialitku v tom, že máme největší množství dálnic na svém území a taky tím, že jsme největší kraj v republice. Takže jste třeba v noci na dnešek řešili převrácený kamion? Třeba. Tereza Flígrová, tisková mluvčí hasičského záchranného sboru Středočeského kraje, nás dnes hostila přímo na Kladně. Slaví se 10. evropský den linky 112, tak děkuju, Terezo, za náhled, dokonce i fyzický, i sluchový do práce vašich kolegů, vám všem a vašim kolegům všechno dobré a děkujeme za vaši práci. Já vám taky děkuju. Lucie Výborná přeje hezký den, pěkné pondělí, ať se dnes daří i vám.